Vy jste teď, pane poslanče, řekl, že premiér Babiš schválil tu sadu opatření Evropské komise a pak jedná v rozporu, ale vláda současně minulý týden, česká vláda, taky navrhla, že by v následujících 2 letech bylo možné převádět část výnosů z emisních povolenek do státního rozpočtu a potažmo je takto využít pro podporu obyvatel při zdražování energií, což je opatření, které, pokud se nepletu, v té sadě nástrojů doporučovaných Evropskou komisí je. Ano, já bych tady uvedl na pravou míru, premiér to neschválil. Premiéři členských zemí to podpořili, protože tohle byla čistě kompetence Evropské komise, abychom nemátli posluchače, ale ano, máte naprostou pravdu, tohle součástí toho je, protože Evropská komise upozornila, že v souvislosti s vyššími cenami emisních povolenek členské země budou sedět v našem případě na miliardách korun, které by bylo dobré použít k tomu, podle mého názoru nejen k tomu, aby byla kompenzována části domácností ta tíživá ekonomická situace, ale také proto, abychom zvýšili odolnost toho fungování trhu s energiemi, a to znamená, aby byla menší pravděpodobnost, že nějaká taková zimní krize se bude opakovat. Tady jenom připomínám, a určitě to u vás hodně zaznělo, že ty velmi vysoké ceny energií na trhu se týkají pouze zimní sezóny a jak v případě plynu, tak v případě elektřiny se očekává, že poté dojde k poklesu a vlastně pokud si někdo kontrahuje plyn nebo elektřinu na příští rok nebo na další rok, tak ty ceny jsou výrazně, ale výrazně nižší. Odhaduje se, že k tomu poklesu by mohlo dojít, pokud vím, někdy v polovině příštího roku. Mě by ale zajímalo, jestli tím, že Evropská komise připouští, aby se emisní povolenky, respektive výnos z nich, používal pro podporu obyvatel, kteří tedy se potýkají s dražšími účty za energie. Jestli tím Evropská komise vlastně nepřiznává bezděčně, že celý ten systém emisních povolenek úplně nefunguje, když tedy peníze, které měly jít přes unijní modernizační fond na modernizaci energetiky, se budou využívat nakonec ke zmírnění dopadů drahých energií. Ano i ne, já si myslím, že stále drtivá většina těch peněz za emisní povolenky opravdu bude směřovat k modernizaci ekonomiky. Dokonce i ty nástroje, které navrhuje česká vláda a o jejich účinnosti já pochybuji, protože si myslím, že neadresují ten problém, který existuje. Jsou v řádu, řekněme, maximálně 20 miliard pro příští rok, zatímco Česká republika v době, kdy emisní povolenky byly levnější, plánovala, že z toho modernizačního fondu použije tuším 150 miliard a teďka se zdá, že ta suma je ještě vyšší a opravdu ty peníze půjdou na zásadní modernizaci naší ekonomiky a také zejména by měly jít do energetiky, kde by právě snížili tu závislost Evropské unie na dovozu energií. Premiér Andrej Babiš na tom zmiňovaném unijním summitu z minulého týdne prosazoval větší regulaci trhu s emisními povolenkami, blokoval proto i po určitou chvíli i jednání. Vy jste ho pak na svém twitterovém účtu zkritizoval s tím, že stejně moc neprosadil. Nepovažujete tedy za důležité, že se do závěru toho summitu dostalo, aby Evropská komise prověřila fungování trhu s emisními povolenkami, které může být narušované spekulacemi? Já se domnívám, že Evropská komise o něčem takovém mluvila už dříve. Ano, je to pravda, je to vlastně obsaženo v sadě těch nástrojů z poloviny října, o které tady mluvíme, že teda by se mělo prověřit i fungování trhu s emisními povolenkami. Přesně tak, čili myslím si, že to bylo dobývání se do otevřených dveří, ale zároveň si je třeba uvědomit, že vlastně před mnoha lety, tuším před více než 10 lety, stála Evropská unie před otázkou, zdali zavede daň z uhlíku, anebo zda zavede tržně konformní nástroj na snižování emisí, kterému se říká emisní povolenky a který mimochodem existuje v mnoha částech světa. To rozhodnutí bylo, že se použije ten nástroj, který je více tržně konformní a já si myslím, že ten nástroj funguje a je teďka otázka, zdali vyvozovat z vývoje, který začal někdy po prázdninách, to, že ten nástroj selhává a vyžaduje zásadní opravu, to mně připadá trošinenku rychle, už tak také že proto, že celá řada firem prostě má střednědobou, možná i dlouhodobou strategii, jakým způsobem dekarbonizovat, a předpokládá, že tento trh bude jaksi efektivně fungovat. Čili já jsem neslyšel ty konkrétní návrhy. Určitě pokud by někdo na základě zkušeností z posledních 2 měsíců řekl, že máme zlikvidovat systém ETS a přejít na uhlíkovou daň, tak to je tedy opravdu slušně řečeno střelba od boku. Vy si tedy nemyslíte, že případné spekulování s emisními povolenkami, tedy skutečnost, že možná je nakupují i ti, pro které nejsou přednostně určeny, že i to může jaksi způsobovat zdražování energií? Je určitě možné, že na tom trhu figurují finanční investoři, ale tomu určitě nezabrání to, když omezím počet firem, které budou moc emisní povolenky kupovat, protože některé z těch firem se rozhodnou, že budou na tom trhu, řekněme, občas kupovat víc povolenek, než kolik potřebují, a občas prodají i ty povolenky, které potřebují. Čili na tom trhu jsou firmy, které zřejmě se chovají velmi defenzivně, to znamená pravidelně nakupují potřebné emisní povolenky, a pak jsou tam zřejmě firmy, které třeba čekají s jejich nákupem na dobu, kdy budou levnější, a některé z těch firm si nyní spálily prsty. Ale určitě stojí za to se zamyslet, nebo respektive prozkoumat, zdali se mění chování těch firm na trhu emisních povolenek, protože vlastně ten systém je hodně založený vlastně na takové roční periodicitě, kdy se očekává, že ty firmy si na rok dopředu postupně či najednou koupí emisní povolenky, které pak další rok využijí. Pokud by se ukázalo, že více firm vlastně si začíná kupovat ty emisní povolenky více do zásoby, tak by to prostě ovlivnilo to fungování toho trhu. Ale to už je hodně technická myšlenka, ano, která souvisí taky s pokutami za nedodání emisních povolenek. Já jsem si jistý, že tímhle se někdo bude zabývat, ale určitě to není na krátké řešení a hlavně to není na znefunkčnění tohoto trhu. To by bylo úplně špatně. Už to vyplynulo z toho, co jste říkal úvodem, že tedy souzníte s názorem Evropské komise v tom, že tím hlavním důvodem současného zdražování energií je ta zvýšená poptávka v důsledku ekonomického oživení, případně tedy nedostatečné zásoby plynu. To znamená, že rostoucí ceny emisních povolenek podle vás nejsou důležitým důvodem toho současného zdražování. Ty odhady hovoří o tom, že se podílejí, řekněme, třeba na 20% zvýšení ceny elektřiny, ale opravdu... Což je významné. Je to významné, ale myslím si, že zásadní ten moment je, že jednak teda to oživení ekonomiky, druhá věc vliv počasí, kdy byla náročnější letní sezóna, ve které bylo spotřebováno víc plynu, a potom je tam pro mě velmi významný a do určité míry překvapivý jev, kdy zásobníky zemního plynu napříč Evropskou unii byly neobvykle málo naplněný před vstupem, před startem nebo přípravou na zimní sezónu. A to je docela zásadní faktor, protože bohužel v Evropě nyní platí, že když je na trhu málo elektřiny, tak se ten potřebný zbytek vyrábí ze zemního plynu a v tu chvíli je to zemní plyn, který určuje cenu elektřiny. Či vlastně ten hlavní faktor je, že nyní cenu elektřiny určuje cena zemního plynu, zatímco ty emisní povolenky se promítají mnohem razantněji do elektřiny vyráběné z uhlí, ale ta je stále levnější než cena toho plynu. Čili vlastně dnešní cenu elektřiny určuje vysoká cena zemního plynu.